Orlík, to je snad nějaká vinárna, ne? O, tady mám slabost, Orlík je úplně super. Druhá deska je mnohem lepší než první. Je už vyjasněná, žádný takový schovávačky jako Alip a Gil, je to tam všechno na ostro. Cikáni, všechny tyhle ty šmejdi. První deska nemá názor, druhá deska má názor. Tak kdybychom si to nemysleli, tak asi nebudeme vůbec dělat. No. Takže si myslíš, že je lepší? No, já myslím, že samozřejmě je lepší.